Chod do piče. Vítám vás u dalšího vlogu a toto je vlog 5. Už něho poznáte, už je to Jeblý rohlík. Na kolí mr rohlík. Sluníčko. Haha. Rohlíku. A teraz kúkaj. Opovažíš mě zrazit. Peťo to bolo. Bolo zasa. Auto písa. To ti verím. Ty to neviděl. Au. A já to speed, jak jsi to urobil? Čo, poď no to? No. Se zabiješ. No? No však to mohl, ne to vyzkoušet teda. Ne. Proč? To je lehké. To je jádem. A musíš postéčky. A brn. Kubo, daj to pipa tam pojila já. Čo, podám tam? No. Dobre, už jdu a já. Začala pomaly. No? Já nevím, ale zkusím to. Já jsem skoro spadl. To byl nápad teda. Ale musí to urobit ještě dál. Strana, pane děcko. Ček jo, jak vždycky najebané děcko. Sice by kokoč. Bič. Je to dobré. Fakt bič. Je to dobré. Neumřel jsem. Haha. Mistr Rohlík se zajebal už konečně. Nezajebal. Víčko nás sledovala, babka, hen pozri. Já se jdu prozkoumat. Čo? Slyšte víc kokotí. Čekaj ty si, neboj. Vidíte? Je blíže máte. Tam kokota. Jde státa, lebo to. Jdu se kouknout. Zelená voda nestý. Mistr Jeblý rohlík. Snažím se. Dajte zkus to hodit. Už. A to nebuchne na gore. Je tam klín. A teraz vám ukážem, jak buchnul zapalovač. Čo nejde. Neví. Voda nestý. Každý den si dejte gluk. Zajebte se. Buchlo to. Kde? Trochu iba. Jede. More rohlík pije. Voda nestý. Zelenú. Zajebe sa. Vodu nestý, která 1000 rokov prežila. Je už kyslá. Jedne, daj ja. Povím vám, ručně jsem to vyráběl. No, verči. Sebral se Šrekovou hlavu a iba... Ne, jak tam. Jak to stíra tvá Šreková. Šreková hlava.
ty nasáčáš. Áno, Ježiš. Nasáčáš. Nevíš. Tak sleduj, jak narazí do stromu. No to za pozriem, narazíš skôr do steny. Si zastavil. A teraz vám ukážu, jak to zjedeme ze schodu. Pojď No, blíž. ty ho zabiješ. Zežeru telefon. Poď, idem aj ja dole. No. Rožku, pí rožku. Je to vidíte, čistý kokot. To je tvoja, že? To moja? Aha. Ne, fuj, tak je něco nádherné, by se dělal. Nespravil si to. Dobrý den. Pozor, ideme urobiť kúželky. Skoplo, Lukáš. Nedokážu to postaviť. Aha. O, piča s telefonem. Zrámujeme ho. Zrámujeme ďade. A já chci zrazit. Kamaráde, ty radši už drhaj predem. Stavím to! Tak ale nebúraj do mňa. Teraz idem zabiť tento hajtla. Jau. To nedopadne dobre. No, stali ste. Ty si rožek, pirožek. Piča. Áno, piča, kurva, rototentron. Vyskúšaj to s telefónem. Na 8 zdieľa? No a? Ja? Áno, ty. A kto to chce robiť? Čaute. Točení země. Idem skúsiť samovražednou misií. Sledujte mne. Jste? Leko. Nejdeme na to parkovisko tam toho kopca. Čus. Dovidenia, víš. Tak my. Jsme naspäť. A rohlík jede z Rohlíkova. Vidíš, že vůbec je město Rohlík? Ne, Bageta je Andrej. A teraz, jak můžete vidět, idem na ty druhé. No porád. A teraz idem na druhé. Může být chleba? Ja budem maslo, ne? Ano, může být chleba? Klidně. Dobrý, já jsem chleba. Ja som mal. Počkaj, Rohlíku. Chleba sa hlásí do služby. No jeď. Jeď, vole. Nezabij sa.
další schody zdolané. Ale, a jdeme na další. Hajzla. Teda si jdeme na třetí, no dobré. No dobre, ty sú najšitnejší. Eva, Hej, Rohlíku, oženil sa s týmto? Ježiš, jak sa volá? Jak sa volá, Peťo? Ježiši. Mistr jaký? No, krajserku. Chleba. Tak ideš, Rod. Ja mám pekné boty. a ty byli pečkové. Ja si to kameru v nohy. Ja viem si kokot. Ja si idu pro kolo. Nej to nič príjemné, okrem bolesti na ryti. Však to musíš postačky. Sa postav. Mistre Rohlíka má bolí prd. Rohlík jede. Áno, najväčší kokot na svete. Jede sanička. Nabude na sanička. Pozor, som za tebou. Na smulu ja. Ahoj. Já jsem. Ty si debil. Nabude, ukaž, to mám tvrze a to. Mám riť rozrčenú. Rozrčenú na manďara.